Josef Dostál a podpásovka, samozřejmě ani ty se jí nevyhneš, vždycky se ptá někdo z diváků, tentokrát Jirka, možná z Dox, to nevíme, ale úplně přesně. Je to asi znalec sportovního prostředí, protože on říká, že ty lovíš nejenom teda na těch řekách a rybníkách ty ryby, ale že lovíš i jako děvčata docela rád. Teď seš teda ale ze stálou přítelkyní, je to tak? Mm-hmm. Asi spokojený? Jo, jsem. To je ta podpásovka asi, no, jako že jsi měl asi víc těch sportovkyň. Je to možný, že jsi měl nějakou být volejbalistku nebo ještě? No, nebo... víc, no. Víc, no. Začalo to kajakářkou na rychlostní vodě. Jasně. Pak to byla salomářka, taky na vodě. Mhm. Pak to byla být volejbalistka, ano. A teď je to lyžařka. Takže ty sportovkyně máš rád, k jim inklinuješ? Tak jsme ze stejného prostředí, mají relativně pochopení pro to, co člověk dělá, a mají hezký postavy. Jo? Hmm. A to ty vyžaduješ prostě? Ty bys nechtěl nějakou korpulentnější třeba? No, tak mě to... Ono to není o tom těle, ale ono to je spíš o tom, ne, co že jsi zmínil tu postavu, ty jsi to zmínil. Dobře, tak já se říkám, to je jedna z výhod. Ale samozřejmě to slečna musí mít něco v hlavě, no. Jasně. Teď je to teda lyžařka aktuálně. Mm-hmm. A ty, jak jsi na tom lyžařsky? Tak já umím lyžovat jak na běžkách, tak i na sjezdovkách. Dokonce jsem byl za to i pochválený, jak mi to na sjezdovkách. No. Můžeme být i konkrétní, je to Kateřina Paulátová, jak je olympionička. Mm-hmm. V podstatě. Ona měla docela smůlu na zranění v poslední době, ty kolena špatný, co asi? Jo, no, to vracení po těch operacích je dost složitý. A je škoda. A teď je na tom jak momentálně? Tak rekonvalescence. A připravuje se teď zimní sezóna, stihne nebo? Doufám, že jo. Jo. Doufám, že nebude doma čekat na mě, protože to by mohlo být nepříjemný. Co by mohlo vzniknout jako z toho za nepříjemností? No tak když by se zpamatovala pořád z toho úrazu, nikde nebyla, tak přece jenom těch věcí na práci je pak míň. A já když bych byl, nebo já potom budu málo doma, tak se budem doma nudit. No. To bys nerad. To bych nerad. Třeba by mohla začít chodit na ryby taky. To spolu nechodíte. No, to si říkal, že proto nemá pochopení. A párkrát se mnou byla, asi právě proto. No, no nebavilo jí to moc. Dal jsi jí tam tu židličku, jo? Nebo ty jsi jí nechal na potoce taky? Ne, dokonce jsem jí pořídil i židli. A tak vždycky jak hodinu a půl to se mnou vydrží. A pak už musíme jít domů. No. Plechovku Gamrinus, ne? Jídáš? Ne, to ne, asi spíš čte nebo luští křížovky. Jo,